Jaroslav Seifert zemřel 10. ledna 1986 a byl pohřben 21. ledna na Kralupském hřbitově. Jak to u významných osobností bývá, uskutečnily se tři smuteční obřady. Dopoledne proběhlo oficiální rozloučení s Jaroslavem Seifertem v Rudolfínu. Druhé potom následovalo zádušní mše, určená pro rodinu a blízké přátelé, ale samozřejmě i tam se dostala veřejnost širší, řekněme, tak to bylo v kostele kláštera svaté Markéty v Břevnově a potom v odpoledních hodinách následovalo uložení jeho ostatků do hrobu na místním hřbitově. V hrobce jsou pohřbeni s Jaroslavem Seifertem jeho prarodiče Antonín a Marie Borutovi, jeho rodiče Antonín a Marie Seifertovi a jeho dvě tety z matčiny strany. Manželka Jaroslava Seiferta Marie byla podle svého přání pohřbena do rodinného hrobu svých rodičů v Jičíně, odkud pocházela. Položením kytice na hrob uctili představitelé našeho města památku našeho oblíbeného básníka, který měl k našemu městu vřelý vztah.